Vítem, proč oběti narcismu často neumí vyjadřovat své emoce? Je to obzvlášť proto, že jsou to lidé, kteří si myslí vnitřně, že toho musí hodně vydržet. Jsou to většinou záchranáři nebo dříči, kteří vlastně musí snést všechno. Většinou to vychází už z výchovy, že doma se nemohli sednout, nemohli odpočívat, museli furt makat a dokazovat, že jsou k něčemu dobří. A vlastně, když se nějak vyjádřili, tak to většinou neměl žádný význam, proto padli většinou do mezd naděje a začali své emoce potlačovat. Já si všímám na našich konzultacích, které máme s lidmi, tak oni neumí jako vyjádřit emoci ve smyslu toho, jako že se, já to řeknu na rovinu, prostě když vás to nasere, naštve vás to nebo něco takového, tak ty hodní lidé, ty oběti toho narcismu často neumí vyjádřit ten vztek, tu zlobu, to jako a dost. Většinou to přichází s nějakou jejich reaktivní obranou. Jo? O tom jsme točili taky jeden podcast, reaktivní obrana, máme na to skvělý článek. Oni totiž mají strach z jakéhosi konfliktu. Přece pokud já jsem ten dobrý, hodný, tak se nenosí, abych jako se dohadoval, hádal a měl nějaký konflikt. Jenže pokud máte v sobě přesvědčení, že skvělý, dokonalý, romantický, úžasný vztah nemá konflikty, tak se pletete. Konflikt je normální věc, která ve vztahu je nevyhnutelná v podstatě, protože každý jsme naprosto úplně jiný. Takže pokud lidé, oběti narcismu jsou často vlastně ty lidé, kteří se bojí toho konfliktu, no a to je ten důvod, proč ten narcista s nima má ten vztah. Protože narcista nechce mít vztah se mnou. Zkus na mě manipulaci a uvidíš ten výbuch, že jo. Takže on by se mnou nemohl přežít, on by říkal, jak s tímhle člověkem můžeš vůbec žít, sakra, jako s tímhle agresivním násilníkem, jo, tohle by řekl ten narcista o mně. A já bych řekl, hele, přestaň manipulovat a já přestanu tohle dělat. Tak se pojďme dohodnout, jak spolu budeme komunikovat, a nebo konec. Ten vztah nemusí být, jestli nechceš. Je to tak. Často to vzniká už v dětství. Když vlastně ty fobie z konfliktu je o tom, že jste jako děti třeba zažili, že se vaši rodiče neustále hádali a vy jste si řekli, že takový nikdy nebudete. Nebo jste tam zažívali obrovský strach, tak jste se začali potlačovat, protože to nikam nevedlo. A vlastně potom moje klientky často říkají, ale já jsem nekonfliktní a mají to jako ctnost. A nekonfliktní je to o tom, že potlačuju sama sebe. Jo, to je vlastně další takových důvodů, proč se oběti narcismu nevyjadřují své emoce. Neříká, jak se cítí uvnitř, protože to vlastně nikdy nemělo smysl. Už v dětství se naučili, že to nemá smysl, protože často vidím u svých klientek, mají takový vnitřní pocit, na mě nikomu nezáleží. Je to stejně jedno. Nebo pocit té nelásky. Takže ať dělám, co dělám, stejně se něčeho nedočkám, stejně je to úplně jedno. Takže se naučí potlačovat, co cítím. Hlavně oni se naučí jako bát se odhalení svých emocí. Jo? Já to tam vnímám, protože vlastně u narcisty, a to si říkáme, nikdy mu neukazujte své emoce, oni se z toho živí. To znamená, že když jako, a to chci říct, to je nádherný, to chci doplnit, protože máme kurz odhodné dcery k silné ženě, k sebevědomé ženě, je to prostě pro lidi, pro ženy, i muže, ale zatím to otvíráme především pro ženy, že to je pro lidi, kteří měli narcistický rodiče. A narcistický rodiče vlastně po vás chtějí, teda když odhalíte emoci, tak přijde manipulace, tak přijde znevážení, ublížení. A to je přesně důvod, proč se vlastně oběti narcismu bojí, mají strach z odhalování svých emocí, protože vždycky přijde nějaký útok, vždycky to zneužije někdo. A ne, musí to být hned, může to být za pár dnů. A já jsem vlastně si všiml, když mluvím o tom kurzu pro ty hodné dcery, nebo jinými slovy pro oběti narcistických rodičů, vlastně který už jsou dospělé děti, tak tam jsem si všiml jedné věci. Oni mají jakýsi pocit, že musí být dokonalí emočně. Jo, že přece neměl bych se cítit tak, jak se cítím. To je přece špatný. Maminka mi přece říká, že když se cítím takhle špatně, no tak to dělá proto, aby ze mě něco bylo. Takže já a teď se cítím špatně. A to je něco špatného. Takže já musím mít ty svoje emoce pod kontrolou. Jo, protože často i ty narcistický rodiče, ten narcista říká,
prosím tě, jdi k psychiatrovi, jsi úplně nemocnej, jako měl by se zhlídat, nebo řeknou, skroť si toho svýho manžela prostě. Jo, musíš mít emoce pod kontrolou. A to je to, proč oběti narcismu mají obrovský, jako takový až perfekcionalismus, dal by se říct, emoční perfekcionalismus v tom, že já přece navenek nesmím dát najevo, že se ve mně něco děje, že se to tam zbouřilo. Jo, tak mlčej, potlačují to a mají, jak Evča říkala před chvilkou, ten strach z toho odhalení. A to nikdo nevidí, to, co se ve mně děje. A já přece navenek musím být perfektní, dokonalá. A ne přijít do společnosti a vypadat jako tyjo, troska a ostatní se mě, co je, co se stalo? Nic. Starý mě doma seřval, zničil, gazlajtoval, už 3 dny to trvá, mlčí, nemluví se mnou. A ty oběti narcismu jdou a tváří se jako dokonalá rodinka, jo, mají strach z odhalení a musí být emočně perfektní. Ono jde o to, že často vlastně ty jako kdyby oběti toho narcistického zneužívání úplně jako kdyby potlačují své emoce a potlačují to vnímání. Oni mají pocit, že by se tak vůbec cítit neměli. Proto často jako kdyby znevažují to, co cítí. Úplně jako si říkají, ne, to je špatně, já bych se neměla cítit takto. Tohle bych vůbec neměla potřebovat. A úplně jako mají tam tu důležitost na posledním místě. Mají pocit, že vůbec nejsou důležitý a že to cítí, co nejsou, že to cítí není důležitý a nejsou oprávněni se takhle vůbec cítit. Takže vlastně to je potom vede úplně do pasti potlačování. A spousta vlastně obětí narcismu jsou submisivní. Po pocitu, že by se měli zavděčit za každou cenu. Prostě hlavně, ať jsou ostatní v klidu. A tam je to úplně ta past, kterou často nacházím s klientkama, že vlastně je úplně jedno, jak se oni cítí. Hlavně, že ostatní kolem nich se cítí dobře. Takže na nich zase, tam je ten často ten vzorec, na mě nezáleží. Hlavně, ať jsou ostatní v pohodě, což nás zase vede do úplné vyšťavenosti, do obrovských potom často emočních bolestí nebo psychických, fyzických bolestí. Jednou z věcí, kterou si všímám, a protože se včou koučujeme klienty právě oběti narcismu, ať už to jsou v pracovním prostředí, soukromým, ale i děti narcistických rodičů. A když je koučujeme, tak si tam všímám jedný věci. Oni vlastně jako potřebují souhlas od toho narcisty, většinou od toho rodiče, protože my hledáme, co se vlastně děje, že nejsou tak šťastný. Ty oběti narcismu často sdílí, že jsou jakoby prázdní, jakože úplně vyhořelí, že vo všechno, že kolem sebe najednou nic jako nemají, že nejsou schopní být šťastní. Což je takový často následek gaslightingu, jo? To je ten dopad toho gaslightingu. No a jinak český název bych dal plynulé týrání gaslightingu. A takže oni potřebují, a to byli vytrénovaní často v dětství, že potřebují jako souhlas, aby mohli být šťastní. Jinými slovy, oni jsou zodpovědní za štěstí toho druhého. Jo, a oběti narcismu se často chovají tak, že oni jsou zodpovědní za štěstí toho druhého. A tak přece nemůžou být šťastní, když ten druhý není šťastný. Jenže narcista, ten predátor, vám neustále dává najevo, že vy jste zodpovědný za jeho štěstí. A on navenek, on se otočí a bude vypadat jako šťastný člověk. Všichni budou říkat, wow, to je úžasný chlap, šťastný, veselý, jo, úspěšný, jo, nebo žena. A otočí se na vás a v tu chvíli vy jste zodpovědný za to, jak se cítí. To za to můžeš ty, kdyby se s kým tak nechal. No, teď jsi se ale usmíval. No a na tebe se nemůžou přece usmívat ani. Za to, jak se včera chovala, myslíš, že to jako přejdu jenom? Počkej, když jsme se omluvili. Co omluvili? To nebyla omluva, ty jsi jenom přiznala, že mám pravdu. A to je přesně ono. Takže ty oběti narcismu často jakoby jsou doslova závislí na souhlasu toho predátora, jestli se můžou cítit šťastně. Protože kdyby náhodou neměli ten souhlas, tak by se mohli cítit nemilovaný, nebo měli by strach z opuštění. A proto spoustu obětí narcistů mají obrovskou závislost na lásce. Zase to vychází často už z dětství, protože většinou obětí narcistů a svých partnerů je to, že už to zažili v dětství, že už měli jednoho z rodičů narcistů nebo velmi narcistického rodiče s narcistickým chováním. Nebo i trenéra, vychovatele. Jo? Ano, to přesně. Nemusí být jenom rodič, to mohl být kamarád a oni byli dlouho ve vztahu s tím kamarádem, který nebo kamarádka narcisticky je prostě zneužívala. Proto vlastně nemůžou oni riskovat to odmítnutí. Je obrovská potřeba lásky. A oni budou dělat všecko pro to, aby se cítili milovaný. To znamená, budou dřít a obětovat se pro ty druhý,
až do, vlastně do morku kosti, až do totální vyšťavenosti, do, až někdy skutečně hodně lidi skončí až na samém dně, protože úplně potlačí to vlastní já jenom proto, aby ten druhý den měl rád. A snaží se udělat ještě něco dalšího a dalšího a dalšího a třeba už to tentokrát vyjde a jsou v začarovaném kruhu. A když jenom zacítí maličkou náklonost, tak jsou šťastný. Ah, konečně. Ale kolečko se točí dál. Netrvá to dlouho. A vlastně o tom se ty oběti stanou závislí na tomhle kolečku, na tom dramatu, ze kterého často nejde dlouho vystoupit. Protože ten strach z toho odmítnutí, to, že ztratím tu lásku, lásku vlastně často života, protože na začátku to bylo tak ohromující, vede k obrovskému strachu. A proto se tak vlastně submisivně oddají tomu partnerovi. A zase, jsou závislí na lásce. A jedna z věcí, proč se ještě uvědomuju, že vlastně ty oběti narcismu neumí vyjadřovat emoce, je to, že vlastně ten narcista je chudáček. On je křehký. On měl brutální dětství. On to neměl jednoduchý. Jemu stačí maličko a už by se zhroutil a za to můžu já a celý vztah by se nám rozpadl. A to krásně doplňuje to, co teď Evča řekla. Jo? Ta závislost na té lásce, ten strach z toho opuštění, jo? Z toho odmítnutí, do toho ještě pocit, oh, on je chudák. Já mu musím pomáhat. Měl hrozný dětství. On měl hrozný, týraný, on měl to šílený, on to měl fakt šílený. No a proto já přece nemůžu. Já nemůžu vyjadřovat emoce, protože ve chvíli, kdy vyjádříte emoci a náhodou jde cítit, že to je vaše, že to je silný, no tak ten narcista upadne do té oběti. On je pořád oběť, ale on se stane najednou tím mučebníkem, což je jeho, dá se říct vždycky, jako cnost. Jako on je ten mučebník a díky tomu je tak úspěšný a superový. A vy jste ta mrcha, která teď zneužívá ty jeho citlivosti, křehkosti a chce ho zničit a jste manipulativní a měla byste se jít léčit, protože takhle se k němu nikdo nechová, takhle zlé a ošklivě a vy jste šílená a to nemá cenu s vámi skoro žít. A budu teď mlčet a nedám ti najevo nic. Nedám ti najevo nic a přesně budu dělat to, že ti budu odmítat, protože vím, že ti to vadí. A to je, vidíte krásně, že když popisujeme, proč ty oběti narcismu nejsou schopny vyjádřit své emoce, tak tady krásně vidíte, proč ten narcista s těmi lidmi je. Protože to jsou oni. To je to, kdy mu dáváte to žrádlo emoční, kdy on se cítí vlastně jedinečný. Jo, funguje to. Protože kdyby na mě zkusil, jak je chudáček, takže hele, za co si můžeš ty? Přestaňte jí remca to, že ti tatínek mlátil, kritizoval, ničil, šikanoval, týral. Si to užij, no, to je tvoje, musíš se jít léčit. Jestli to máš to trauma tak silný, ale na mě to neskoušej. Pojďme se spolu pobavit, vědomně. To, jak se teď chováš, mě je nepříjemný a já dál s tebou takhle jedna nebudu. A to je ta autenticita. O tom jsem mluvil ve videu, kde mluvím, co se stane, když narcista se potká s autentickým člověkem. A to je to, co by se vlastně oběti narcismu měli začít učit. Být autentičtí. O svý neautentičnosti. No to, tomu je dlouhá cesta, protože vlastně to, že to tak ty oběti toho narcistu dlouho dovolují, je proto, že to je pro ně standard, je to prostě pro ně normální chování. Většinou oběť narcistu není někdo, kdo to nezažil jako dítě, nebo nezažil extrémní chování od svých rodičů jako dítě. Protože kdyby to pro vás nebylo normální, tak byste v tom nevydrželi, tak byste v tom nebyli. Ale protože jste jako kdyby submisitní, umíte se potlačovat, umíte se ty srdcaři se srdcem na dlaní, tak si to necháte líbit, dokud se nepropadnete úplně do beznaděje. A to je vlastně další důvod, proč oběti narcismu nedokážou vyjadřovat ty emoce, protože když jsou potom už v beznaději, zoufalství, že neví, co dělat dál, tak se ještě víc uzavírají a mají pocit, že nic nefunguje, nic se nezmění, že vlastně jejich osudem je trpět. A pokud se nedozví o tom, že existuje narcismus a že skutečně to není normální, tak se skutečně můžou dostat do obrovských psychických problémů a často k nám už lidé chodí právě s obrovskýma psychickýma problémama, protože se propadly do té beznaděje. A pokud se od toho dna neodrazí s nějakým zdravým způsobem, tak vlastně v tom trpí dál. Hmm. A pokud nás posloucháte a patříte mezi tyhle ty lidi, a já věřím, že ano, že zrovna vy nás posloucháte, tak teď řeknu něco, na co věřím, že mi většina z vás řekne, no tak přesně tak to mám.
přece vy nebudete projevovat zlost, přece nemůžete vybouchnout. Přece nemůžete říct, jdi do hajzlu, co to na mě zkoušíš. To jsi za hajzla, jako tohle to není možný snad. Tohle přece nedokážete, protože to nejste vy. Nebudete se přece snižovat na úroveň vašeho otce, matky, vychovatele nebo někoho, s kým jste se v minulosti setkali a bylo to fakt nepříjemné. On na vás řval, jo? Měl neskutečnou zlost a vy jako děti jste to viděli, řekli jste, ne, já nikdy nebudu. Nikdy nebudu jako ten táta. Takže vy vlastně potlačujete v sobě zlost. Potlačujete v sobě vztek. A když ho neprojevíte, no tak uvězněná emoce ve vás začne vlastně hnít, když to doslova řeknu. Ona nejde ven, je tam vevnitř a bude to mít negativní na vás dopad. No a díky tomu pravděpodobně přestanete vyjadřovat jakékoliv jiné emoce, protože když potlačujete zlost, tak začnete potlačovat i jinou emoci. A pozitivní emoci vůči svým dětem, vůči svým přátelům, najednou přestanete být nějaká ještě. Protože to tělo si pamatuje, potlač to. Takže když já vždycky začínáme s klienty, kteří to objeví, je to nový pro ně, tak jim řeknu, dovolte si být nasraná. Prostě si zařvěte, že to je hajzl a napište mu dopis, neposílejte mu ho, napište mu dopis a přečtěte mi ho na příštím coachingu. Co si o něm myslíte? No to byste se divili, co z těch jemných, křehkých paniček, když to takhle nazvu, ale já myslím bytostí, jo, nádherných, a vyleze. Jak když tam vidíte krásnou ženu a najednou z ní vypadnou ty slova, které v ní byly nahromaděny za celý ten život, za těch třeba 25 let žití s narcistou. Co tam z ní vyskočí ven? Protože a pak je to vždycky jako uvolňující. To na nich vidíte, jak se úplně promění, jak ta emoce vytryskne ven, jak se rozbrečí, jak to fakt jde očima všim ven. Většina obětí narcismu právě neumí projevit tu zlost, mají potlačenou v sobě. A uvolnit to je úplně léčivý. Existuje, pokud jste si nikdy nedovolili vyjádřit zlost, nebo máte pocit, že ho máte nahromaděnou, je úžasný cvičení, že začnete boxovat do polštářů a říkat si třeba o toho, co cítíte, co vnímáte, to se vám nelíbí. A uvidíte, co se ve vás uvolní. Často je to obrovský nával třeba slz, vzteku a je to v pořádku. Pokud to tam je, tak je dobrý, že to jde ven a dovolte si to. Takže můžete začít chodit na fitbox, na různý takovýhle sporty, který boxujete a vy si tam jdete zacvičit, ale jdete vytlačit ven tu svoji zlost do toho boxovacího pytle, jo? Nebo si zakřičet v autě, to je taky dost léčivý. Prostě vyjádřit to ven, jste tam sama ideálně, nebo sám. Další, co oddělají oběti narcistů, jsou vlastně, že za každou cenu pomáhají. Hlavně jako podporují a pomáhají, hlavně ať je klid. Ať ten narcista není rozrušený. Jenom protože, jako kdyby, co zas bude, jaká zas bude jeho nálada. A vlastně je to takový pocit, že musím našlapovat po špičkách, nebo jako kdyby chodil kolem po střepech, protože jenom když se něco stane špatně, on zas bude naštvaný a rozrušený. Takže musím dělat všecko proto, aby nebyl. Vy zase potlačujete sami sebe a děláte všecko proto, aby on byl v klidu. Takže vůbec zase zapomínáte úplně na sebe a jste jenom sám v tom. Jenom ať je klid. A zase do nekonečna to nejde, zase se tam nahromažďují ty emoce, pokud jste dlouhodobě. Protože chtít klid za každou cenu, bez toho, abyste vyjádřili emoce, zase není vůbec zdravý. A vede to opět do často psychických, emočních, nepříjemných stavů. Přestože velmi často doporučujeme, aby vlastně oběti narcismu mlčeli, jo? Co nejvíc mlčeli vlastně. Jo? Ale tím nemyslíme jako mlčení, kdy to jako je pasivní agrese. Že my když doporučujeme mlčte, vlastně nevyjadřujte narcistovi nějaké emoce, tak to není ve smyslu pasivní agrese, teď tě potrstrám mlčením, jo? Nebo to zazdím, prostě začnu dělat stonewalling na tebe taky, když to děláš ty na mě. Není to pasivní agrese, to mlčení, o kterém my mluvíme, a je to něco jiného. Ale vlastně důvod, proč často se vlastně oběti narcismu bojí vyjádřit své emoce nebo nevyjadřují své emoce, je v tom, že si myslí, že když budou mlčet a nebudou o těch emocích říkat, že toho druhého potrestají. Jenže pravdou je pravý opak. Protože narcista, jemu je úplně jedno, on tam nemá tu empatii, jemu je úplně jedno, jak se uvnitř cítíte. Takže když nevyjádříte tu svoji emoci, a zrovna v mým posledním videu jsem o tom mluvil, jo, kdy tam sdílím jednu věc, že
ve chvíli, kdy on na vás zautočí, on na vás udělá prasárny, prostě zneužívá vás, fakt vás normálně psychicky týrá a dělá domácí třeba násilí nebo firemní, pracovní násilí psychický. A teď vy vlastně tam zůstáváte pořád, jo, v tom vztahu a mlčíte. Víte, co on si myslí? Je mi odpuštěno. Včera, co jsem udělal, mi odpustil, protože já osobně bych od ní hned odešel, kdyby se pěkně mě chovala. To ona si ke mně nedovolí, jo? A když jo, tak jí dám najevo, že už příště fakt ne. Ale ona se mnou zůstala, takže mi odpustila. Ona mě má ráda, ona mě bere takový, jako jo jsem, takovýho šíleného člověka, proto s ní jsem. Oni si fakt normálně myslí, že jste jim odpustili, když s nima jste. Když na ně nezuříte, neřvete, nejste jak ten rodič, nebo ten trenér, nebo kdokoliv jiný v minulosti, tak oni si myslí, že jste jim odpustili. Proto, tak když jako se rozuříte na toho narcistu, on se samozřejmě brání, on je inteligentní, on vnitřně se v něm probudí zvíře, úplně temnota, co dokáže potom. Jenže v tu chvíli on ví, že to přehnal. Jo. Tam je ale nebezpečný pozor na to, abyste byli v bezpečí, jako fyzicky hlavně, především i děti a všechno. Ale jenom tady vás nenabádám k tomu zuřivý agresi, ale vlastně bavíme se o tom, proč oběti narcismu neumí vyjadřovat emoce. Proč si myslí, že ta pasivní agrese bude účinná? Jenže není. Pravdou je to, že vy pokud potlačujete ty emoce, myslíte si, že mu pomůžete, když jako nebudete o tom mluvit, a budete pasivně agresivní mlčením, tím záměrným mlčením, aby on nevěděl, co si myslíte, jak se cítíte, tak to je k ničemu. No, on si prostě myslí, už se na to zapomnělo, už se za tím tlustá čára, to se vlastně už ani nestalo. Ano. U nás ona už to má za sebou a je to v pohodě. A když to náhodou někdy později vytáhnete, tak se strašně diví. Jo, a řekne, pojď na kafe, pojď, zajedem si tamhle, já jsem vymyslel luxusní penzionek, co myslíš, prodloužený víkend? A vy řeknete, aha, no co jsem chtěla už půl roku, tak jo, je odpuštěno, paráda. Jo, prostě on nechce řešit věci, co jsou mu nepříjemné, takže vlastně, když mlčíte, tak je to pro něho výhra, on si myslí, že už je to za váma a vlastně ve vás často setkávám právě s tím, že v klientkách to bobtná, mají tam často nevyřčený, nevyléčený věci, které vlastně je tam strašně bolí, ale když se to snaží pak nakonec třeba i říct, že už to bolest vnitř nemůžu vydržet, tak on je úplně jako zastaví. Prostě to už jsme řešili, to už je dávno za náma. Prostě něco to tady vytahuješ, co tady to chceš kazit naše manželství, to už je dávno. To jsem si myslel, že už máme vyřešený. Ty se fakt musíš jít léčit, to už není možný s tebou. Ty budeš 5 let to vytahovat, ne? Furt. No, takže vlastně s ním je to vždycky nedořešené. Tam klientky mají pocit, že vlastně se nedá nic dořešit, vyřešit, protože on to nejradši zahrabe pod kobereček a dělá tlustý čáry. To je jeho vlastně jako taková sebeobrana, ale ve vás, pokud si to vyřešíte někde jinde, tak to zůstává a vede to do obrovské bolesti. Jo, a často si taky myslíme tím, že my jsme empatický, jo, ženy, co jsou vlastně, nebo muži, co jsou ve vztahu s narcistama, tak jsou velice empatický, citlivý bytosti a vlastně často dělají pro ty druhy mnohem víc, než oni dělají pro ně. A proto si myslí, že i on přece musí vědět, co cítím, přece musí vědět, co potřebuju. A vlastně si myslíme, že nám bude číst myšlenky a že třeba se něčeho dočkáme. Většinou se něčeho fakt nedočkáte. A to říkáme i ve zdravém vztahu, je důležité vyjadřovat, co potřebujete, co chcete, před hlavy vám nikdo nevidí. A naopak, ty lidi, co jsou příliš empatičtí, nebo jako empatie je nádherná vlastnost, ale když děláme něco pro druhý příliš, aniž by se o to řekli, tak vlastně zasahujeme do jejich teritoria, nebo zasahujeme do jejich autentičnosti, do jejich hranic. Protože silně empatičtí lidi se právě musí naučit čekat, a že druhý o tu pomoc nebo o něco požádá a ne čistě myšlenky. To je taky naprosto nezdravý mechanismus, kterým je potřeba pracovat. Máte možnost se sebou něco udělat. A my jsme teď spustili kurz třeba pro ženy, které měly narcistické matky. A na našem webu škola.evolucevztahu.cz najdete další různé kurzy. Nebo můžete vstoupit do naší komunity, podpůrné skupiny pro oběti narcismu, kde si o těchto věcech povídáme, kde lidé sdílí svoje zkušenosti, názory. Dokonce tam jsou ženy, které už to mají fakt jako za sebou, sem tam se potkají s narcistou, ale ty ženy tam vstoupily, uhradily normální vstupní poplaty. Mě to úplně překvapilo, jsem to ani nečekal. A oni tam šli proto, aby mohli pomáhat druhým.
To je úžasný. To je skvělý prostě. Takže takovouhle komunitu máme vytvořenou, do které můžete vstoupit. Pod videem pak najdete odkaz na té komunity, na školu, naší školu evoluce vztahu, kde je úžasný kurz. Já jsem přesvědčený totiž o jedné věci, že pokud zvládnete svoje narcistické rodiče nebo nějakého vychovatele nebo něco, co na vás mělo obrovský vliv, žádný jiný narcista už na vás nemá šanci. Žádný jiný narcista už si to ne... Protože to nejtěžší narcistické zneužívání je od vašich rodičů. S někým, kdo má obrovský... S někým, s kým máte obrovský citový pouto. A vztah s rodiči je na celý život takovej, který vlastně jako... No, jste přesvědčeni, že ten nemůže zmizet. Proto je to nejtěžší se naučit. A pokud zvládnete vlastně se vypořádat s narcistickým rodičem, maminkou, tatínkem, jo... s trejrou nebo vychovatelem babičkou, nějakou, klidně. Babičkou, s kýmkoliv, tak dosáhnete největšího mistrovství v bytí imunním vůči narcistickému zneužívání. Protože narcismus není nebezpečný, dokud vám neubližuje.